more mid. Grenade. Bomb mid. Deploying flashbang. Yeah, huge flasher. He's kind of handsome. Hard fucking. Kdo máš na side? Boba, počkej, Boba. Pojď mi. Dobře. Nice. Pojď, jak jsem dělal na práci. Cheater, report. Ty vole. Tak jo, znova. Lovit killy. Individuálně a kdo to, tak pojďte. No, možná vemte někdo bombu od Šimona. A ti nemáme úplně daleko. Já jsem se rovna v momentě, co se nevyhazoval. Tak mi píknul. Ještě jeden to byl, jo? Minus taky. Minus 3, ještě jeden bez banánu. Pěkně, pojďme Ačko. Běžte Ačko, jeden určitě banán. Takže poslední. Sorry. Nice. Ještě jeden tu je určitě ne. Tři na mirba. Jdou nám zvenku. Man. Ano, tam jsem to chtěl hodit. To je dobrý flash. Take flash. Ok, jak to funguje. Tak ne. Ok, sorry. Timing, I swear. Má tak chvilku. Nice. Já jsem tam měl jeden. Já jsem ale jeden na B. Tak to vememe třeba přes okno, prostě doprava, furt doprava. Jo, right. Tam nejde doprava. Au. Oh, to what? Pintičky. Destrukce dveří. Uf. Nice. Tak hned tam je nabě. Uf. Je, jde na side. Aha. Jede na side. No. Nice. Takový backflip. Outside, I'm from. From. Okay, ramp. Okay, ramp. Kill Zewa. Ramp. Rob. Go, don't stop. We go through smoke. One more.
There is third up, but I have bomb, I'm going down. Come with me, please, someone. Oh, don't stop. I'm planting the bomb. Krejte mě, ale... Param. Single dory. Dobrý, mám. Two ramp. Don't die. Okay, playtime. Uf. Nice. Nice, ale potom ne, ale mám SO. Damn. Kulo, přistane se. Short, no. Viděl jsi to? Neviděl, jenom bohužel z toho. Viděl jsem, že jsi vyskočil z pohledu někoho jiný. Let's go! Ty jsi insane. Ty jsi magor. Polygon. Či banana. All banana. City low. One is ARM. Yeah, and one mid. Palace. Flash? Oh my god. Tu mám. Na zdraví. Ne, kámo. Bčko, bí. Já jsem s tebou. Dvě hlavy. Tři hlavy.
Speed. Guys, get ready and on my flash rush, okay? Get ready. Oh, never mind. No. Spawn stands at damage. Good job. Jsem mohl čekat, no. Let's go. Ne, on to defuzil. Nice. Já jsem střel na toho přímo na toho defuzera, chválně. To, help me. Mám more. Left. More. Nice, boys. Nice, nice. Co jsem zandal. Nice. Hezky. One CT, wait for smoke. Brother. Oh, no problem, nice. No problem. Go take the bomb. Prošel tím. Ty vole, dva. Suicide. Nice. Pěkně. Last sight. Last A. Sorry, no, Kasi. What? Přímo za tebou byl. Přímo za tebou. Kemo, ale ty jsi mě zastřelil. No teď, já vím. Jo, Venti stál. Double door. Je tam, no. Je tam, jo. A na tam rampa? Na rampe. Já se schovávám tam hodně, jo. Já dopíknu takže rampu. To je jako kot. Bro, what? Crash? Jsem tak špatný? Trošku. Ne. Uj, to nedropuj. Jak jsem říkal, crash. To bylo fucking amazing. Nevím. Komituju nebo ne? Water? Ne. Water, ale nikdo tam nepušťuje. Na mid. Konektor. Nebo to není mid? Yes, konektor. Oh! Are you fucking kidding me? Nice. Jeden na midě. Pomoc! Mám ho. Dobře, pojďte k ještě. Mám ještě taky plantra. Planter dead. Nice. Flash your side. Tak stále tam. Jeden je stále na midě za barel mi. Nice. A poslední je záda. Banan. Dostal hlavu, jeden. Schovej se. Dostal hlavu, jo. Bomba, čas. Mám flash, tak mi řekni, já hodím. Já nevím kde. No tak, hoď, jed na sajtu. Já v tom sandviči. Flashnutý. Nebyl. Nevadí. Hele. Ale dodalo ti to motivaci. Mně se stalo hrozný. Ty po garáž. Někdo. Ale nebry. Vyběhá z toho nice. Nice. Shorty, vole. What? Mega nice. 5-7 má taky hrozně dobrý ten akurat si zadal. Má. Vole, tak to si zadal jinak, ty vole. Uf. Píči, materi. Asi hodně nasraný. Jak to se byl od hnta dělat? Ačko čistý. Sorry. Dobrý, před B bomba. Nevím, či je spadlý do vody. Tradenul aspoň. Dead battle last, nice. Dobrý. Sorry.
já jsem zrovna sidestepnul, tak blbě bych si říkal. Nechci se ukazovat tady toho místa. Jsi čekal, že ti to budu cringe, sorry. Piče. Super, kluci. Poslední vole. Já nevím, vole. To je jak v kundě. Tady tyhle gambly. Kde myslíš, že byl? Co být na bečku, ne? Netuším ani ty. Ale řekl bych, když viděli bombu, tak tam ratoval. Já se tam neuvidím na bombu, vole. To slyšíš. A neuvidím na ní. Kurva. Vidíš? To je to, o čem jsem mluvil. Fuck, sorry. Já jsem měl běžet dřív, mnohem dřív. Já jsem piča. A to mám ace, vole. To by zase přes... Jsou tu, no. Jdem tam flash. Lol, no, ten takhle ne. Pročistěte to, máš plant, jo? Beru. Aha. Ne. Mám tě. Oh, dostal do smoku, týpek. Tak se mi tam plus nahoru, tady. Jo, vyhodím granát zadu. Tak to vidíte. Já jsem se stakl do piče! Dva na midu, jeden den na mana. Kamo! Já co mi tu jde? Bčko. Bčko. Pasky. Tu je spečka extra. Jsem to viděl, no, ty vole tady když. Já ti CTčka hodím hečko nebo ne? Jdou mi, jdou mi. Máš na blízko někde. Mhm. Minus. Mám jít do sajtu? Ne, jako někdo tu ještě je na bananu, já mám low. Prošel mi? Nice. Posledně mi po banan. Co kdybychom všichni s P90kama to vybehli prostě? Fucking YOLO. Fucking YOLO, let's do it. Granáty, ale fucking YOLO a flash. A vy jde do tím, vy jde, to je jedno, my jdem, Bčkem. No, jsme se posekama vybíháme, tak. Nemám na granát, sorry. Jsou tu? Ne, ne. No máš, že do fragmu vyčka, pičo. Chcete vypol? Ty vole, flashu jak blázen. Flashnu tě taky. Ještě mi jdou. Jde mi. Jdu ti. Hele je. Bacha, to neproběhnou. Pantuju jak retard. Jo, pičo vole. Dobře, dobrý kill. Beru bombu. Pantuju, kryjte mě. Tady mě neuvidí, že? Hačka. Kde to je? Taký pán! Ještě tam? Ano? Přehořívám, hoří!